Hudbu česky vidět, slyšet. Jo, je úterý 14. srpna večer, vy sledujete jako vždycky v úterý od 10 večer pátý element. Těm několika z vás, který se teda koukají v sobotu od půlnoci s joystickem v ruce, se omlouvám, ale vy asi stejně spíš sledujete ten SMS chat než náš pořad, takže úterý 14. srpna večer sledujete pátý element, dneska speciálně o sneakers. Jak vidíte, tady okolo mě budeme se věnovat týhle sběratelský úchylce, nebudeme se věnovat jenom samotným botám, ale jak vidíte, máme tady i různé knížky, máme tady časopisy, máme tady oblečení, který patří ke sneakers, samozřejmě budeme mít klipy, který patří ke sneakers. Některý z nich jste ještě u nás neviděli v pátém elementu a některý z nich, jako zrovna ten úplně první, vám můžu rovnou slíbit, že už nikdy zase u nás neuvidíte, takže určitě dnešní díl byste si neměli nechat ujít. K tomu ještě budeme mít třeba repku z Mystiků, bude z toho zkrátka hodně, takže let's take it back to the old school a zůstaňte na ladění. Sleduješ pátý element, možná i když to tak úplně nevypadalo v prvním videu, kde jsme se koukli na Lucku Bílou společně s taneční skupinou UNO, která tam zkoušela vlny a jiný oldschoolový breakdance. Z názvu klipu jste doufám pochopili, když se jmenuje Neposlušné tenisky, že dneska opravdu sledujete ten slibovaný sneaker speciál pátýho elementu. A tady jsou mý dnešní hosté, který jsem sem pozval, a pozval jsem nejenom je, pozval jsem i jejich kolekce, včetně mojí kolekce, který tady můžete vidět všude okolo. To je Filip, to je Tuko, to je Sime alias Šimie z Ostravy a to je Erik alias da Profesor, speciální sběratel, který se specializuje na značku Prestige a mimochodem je i perfektně upravuje. Já myslím, že bychom asi na začátek měli začít tím, že asi nikoho nebude úplně tak zajímat nějaký encyklopedický údaj, kdy se začaly tenisky vyrábět a tak dále. Mě by spíš zajímalo, jak vy jste se dostali k tomu sbírat ty boty. A když třeba jsem viděl objem těch bot, který si sem přivezla Sime, tak mi to opravdu přijde jako posedlost. Je to pro tebe posedlost, nebo je to jenom hobby, nebo jak ses k tomu vůbec dostala, jak tě to napadlo jako taková vlastně neracionální věc sbírat boty?
No, prostě se mi to líbí, no. Já si pamatuju, moje máma teda taky měla prestižky a nosila asi 7 let. Než si rozpadly. No, to ne. Prostě máš jako boty a když vidíš hezké boty, které musíš mít, tak si je koupíš. Takže tak jsem se dostala ke sbírání bot, prostě se mi ty boty začaly líbit tak moc a měla jsem na ně pomalinku postupně budget na to, ať si je prostě můžu kupovat víc, než jich potřebuju a tak nějak to začalo. No. Začalo to tak, že jsem prostě viděla hezké boty, protože se mi prostě líbily sportovní boty. Hmm. Já jsem ráda skateovala, tak jsem se začala kupovat sportovní boty. Ty retro kolekce nebylo to u nás vůbec k dostání tehdy, takže různě Německo, Rakousko, okolní prostě země, kam jsem měla na prázdniny, tak jsem si vždycky musela jako bezpodmínečně dovést boty. No. Pokud nebyly boty, tak se nejelo domů. Hmm. Takže jste se k tomu dostali jak? No tak já jsem tady přes prestižky, je to je trošku jiný a nejsem úplně sběratel, ale spíš jsem si říkal, viděl jsem jako taková ta hiphopová kultura je hodně o teniskách, takže jsem si říkal, že ta prestižka se až tolik neliší a začal jsem s ní tak trošku si hrát, ale mám rád i jiný boty a prostě to k tomu patří, no. Uh-huh. Být fresh a boty, to, na tom se to pozná, kdo má styl a kdo ne. Ale sleduješ sneaker speciál 5. elementu, povídáme si tady o botách, o čem asi jiným bychom si ve sneaker speciálu 5. elementu měli povídat. Tuko, I wanted to ask you, like, is there any definition for what sneaker is and what sneaker isn't? I don't think so, really. I don't know. Like, so what is a sneaker then? Like, well, any it's a sports shoe, isn't it? Like a training shoe, trainers, sports. Mm-hmm. Tak já jsem se ptal Tuka vlastně, jestli existuje nějaká definice toho, co sneakers jsou a co nejsou. On říká, že vlastně žádná definice není, že to jsou vlastně prostě sportovní boty. And how about the skateboarding shoes? Because actually, like, at least on the Czech market, there is a big dispute always, like, with the guys wearing the skate shoes, telling the others that they have sneakers, while the other ones wearing the Air Force Ones, telling them, like, well, your skater shoes are not really sneakers, so... Yeah, I suppose it's just down to personal taste, really, because... Like, I like some skate shoe designs a lot, but I wouldn't wear them because they're too big. Like, mm-hmm. I don't like big padded shoes. Do you like, for shoes. Example, like, do you like the tongue that they have, like the really thick one? No, but the SBs are alright, but they're a bit more refined, so... I don't know how people skate in them, to be honest. Like, I haven't skated for, like, 15 years, but when I did, like, we wore kind of, like, suede and stuff, so... Mm-hmm. Yeah. So you think, like, the skateboarding shoes are sneakers? Yeah, I think, yeah. And it depends just on the personal taste. Yeah, I mean, some of them are really disgusting, but some of them are really nice, man. Some DCs and Etnies and stuff. Takže Tuko říká, že vlastně mezi pro něj jsou i skateový boty určitě sneakers, a i když některý jsou hodně hnusný, tak některý jsou určitě i pěkný, že sice moc nechápe, jak se v nich dá skateovat, a že se mu úplně jakoby nelíbí, nebo že by je třeba nenosil, protože jsou příliš tlustý a tak dále, ale že určitě i to jsou sneakers. Sneaker speciál 5. elementu zpátky ve studiu a budeme se dál bavit o naší společné zálibě, o našem společném koníčku, kterým jsou právě sneakers. Mě by zajímalo, co se vám vlastně na těch sneakers líbí, co na nich jakoby hledáte a vůbec, jestli vy hledáte sneakers, nebo jestli si sneakers hledají vás, jestli to je tak, že jdeš do krámu pro konkrétní věc, anebo jdeš do krámu, koukáš, když vidíš něco, co je tam zajímavého, tak to vezmeš. Jestli je důležitý, jak je ta bota drahá, jestli je důležitý to, jestli se líbí tobě, nebo jestli na nich sledujete to, aby byly vidět, aby prostě, když v nich vyběhnete do tramvaje, aby se za váma celá tramvaj otočila. Co je vlastně na nich jakoby důležitýho? Pro mě je důležitý, mně se líbí klasické boty a když jsou prostě v nějakých netradičních barvách, tak to se mi líbí, že to v podstatě jako nemá nikdo, nebo v Čechách to jako nikdo nemá, nikdo to nekupuje, nikoho to nezajímá. A to se mi líbí, pro mě je důležitý hodně, aby ty boty byly pohodlný. A tím pádem, když je třeba nikdo nemá, nejsou tak běžné.